Šalom alejchem, salám alejkum. Vidíte se nyní se mnou a se Stevem na druhou část seriálu o bombajských mešitách a synagogách. Zajímavé místo tady mešita, škola svatého Josefa. No a hned na druhé straně ulice je kostel svatého Josefa a tady za rohem by měla být synagoga Etz Chaim, ale většinou se tam dost špatně dá filmovat u těch židovských památek, protože to je hodně hlídané. Synagoga Etz Chaim. Synagoga Šarha Rachamim. Brány milosrdenství. Konkrétně tato mešita se jmenuje Šáfi. Hned vedle mešity Šáfi je mešita Mír. Mešita Šáha Bukhárího. Reza Džama Masjid. Tady mohutná madrasa. Čau. Aj, aj. Aj, aj.